Tak jsem moc šťastný a jsem rád, že to dopadlo a moc se na Slavii těším, protože už jsem tady vlastně chvíli byl. Je to největší klub v Česku a jsem strašně moc rád, že tady můžu být. Jednání začínalo vlastně už na konci sezony a vlastně nakonec to dobře dopadlo. Jsem za to moc šťastný a rozhodl určitě největší zájem, protože Slavie vlastně se ozvala jako první a nebylo co řešit. Bavili jsme se vlastně celý kemp, jsou to úžasní kluci a vlastně všechen čas jsme strávili spolu a bavili jsme se o Slavii a o tom vlastně, jak vyhráli titul, a kluci byli taky velice rádi, že se mnou můžou bavit. Měl jsem asi 10 dní, byl jsem tam, kde jsem vlastně vyrůstal, v Uherském Hradišti s rodiči, a pak jsem se vrátil do Prahy a už jsem se začal připravovat, takže bylo to krátký, ale stihnul jsem si odpočinout. Byl to velký skok a jsem moc rád, vlastně, že v Liberci mi dali šanci ukázat se. Jsem moc rád, že jsem je snad nesklamal, ukázal se, a když přišla Slavie, tak to byla taková třešnička na dortu. Jsem za to moc rád.